Co? Co to větry? Májový turnaj ve volejbale má v Josefově více než desetiletou tradici. Letos se netypicky uskutečnil už na konci dubna a společně se tu sešly čtyři týmy ze širokého okolí. A jaké je to nejdůležitější pravidlo turnaje? Hlavně si užít hru. Vzniklo to nějak spontánně, že se vždycky domluvila parta lidí z tady z okolních vesnic a začalo se hrát volejbal. Takže se scházíme v takovém přátelském duchu. Někdy to vyjde na květen, teďka to máme teda v dubnu. Pořádáme to my, jakože parta těch nadšenců ten volejbal hraje, ale to máme jenom čtyři týmy, původně nás mělo být šest. No ale ve čtvrtek nám další dva týmy odřekli, takže jsme zůstali jenom čtyři. Máme tady dneska z Radějova, ze Žižkova, z Podvorova, vlastně místní Josefov. Hrajeme ve stylu fair play a hlavně si tu hru užít. Vesměs všichni jsme amatéři, akorát pár jedinců, co jde vidět, že jsou takový na lepší profi úrovni. Já už to hraju tak myslím 8 let. Myslíte, že ta tradice přetrvá i do budoucích let? My doufáme, že jo, i když letos je to tak hrozně těsně na hraně, ale budeme pevně věřit, že těch pár nadšenců tam zůstane. Škoda, že se nepřidávají mladší. Že my všichni už stárneme, ale mladší ročníky se nepřidávají, což je škoda. My lákáme pořád, že tady jde spíš o to zahrát si, užít si tu legraci, prostě zajít si potom na pivo, pokecat. Uvidíme. Přátelská atmosféra a radost ze hry poslední dubnovou sobotu na hřišti rozhodně panovaly. Já osobně jsem přijel z Lanžota, ale hraju tady za Žižkov. Volejbal hraju od svých asi 18 let. Amatérský, čistě, naprosto. A co vás na této hře nejvíc oslovilo? Kolektiv. Výborní lidi, tady na amatérské úrovni opravdu skvělý kolektiv lidí, jako je paráda. A tady v Josefově jste poprvé, nebo se účastníte pravidelně? Tady jsou úplně poprvé. A je to tady dobrý. A jak se vám hraje v dnešních podmínkách? Mně dobře, mně se hraje vždycky dobře. Odkud jste sem přijeli? No, až z Dálného Radějova. A jste tu dneska poprvé, nebo se účastníte pravidelně? My jsme tady snad po desáté, já nevím. Když ne pravidelně, tak ale určitě hodně často. No. A zeptám se, jak byste to tady zhodnotil, jak se vám tu líbí v Josefově? My jsme velice rádi, akorát škoda, že je tady těch málo manšaftů teďka, možná už to taky skončí, ale jezdíme sem rádi. Tady bylo vždycky dobře. Jak dneska se vám hraje? Co říkáte na podmínky? No, tak podmínky, jelikož je to venku, tak podmínky jsou takové všelijaké, na to jsme taky zvyklí. Dneska nesvítí slunko, je trošku chladněji, je trošku větrno, ale jinak dobré. Podmínky, říkám, jsme na to zvyklí, no je to trošku jezdivé, ale jinak v pohodě. A jak se vám daří dneska v turnaji? No, už jsme dohráli, já nevím, jestli skončíme asi třetí nebo možná čtvrtí, no nic moc, no, uhráli jsme myslím dvě remize. Jo, 3.